Tak za hráče a za kabinu tady vítám po utkání mezi Hradeckou Slaví Třebíč a Baníkem Sokolov po vysoké výhře 10-1 střelce čtvrté branky Jakuba Malého. Jakube, jak jsi viděl ten zápas? Tak dneska si myslím, že to byl celkem jednoznačný ten zápas. Měli jsme výborný vstup do zápasu, pak jsme si pohlídali vstup do druhé třetiny, dali jsme gól a pak už to jenom sypalo. No. Škoda ta, že jsme dostali jeden jediný gól, ale myslím si, že super výkon. Já teda dlouho bych musel vzpomínat, kdy Hradecká Slavia vyhrála takhle vysoko, pamatuju si vítězství na Vysoký nad Jihlavou, tam taky bylo, myslím, to 11-1 dokonce. Co se stalo, že vám to dneska tak napadalo? Já vůbec nevím popravdě. Myslím si, že teď se k nám obrátilo štěstí za ty poslední zápasy, co jsme vyhráli. A myslím si, že teď pro mě prostě všechny tutovky, co jsme měli ty zápasy předtím, co jsme prohrávali, a myslím si, že se to otočilo. A akorát dneska tam prostě napadalo úplně všecko. No. Rychle jste vyhrávali 3-0. Jaký tohle mělo vliv na ten průběh zápasu? Ono to možná může svádět k tomu, že po první třetině je hotovo, ale to asi zdaleka nebylo. Jo, jak říkám, jako byl to super vstup do zápasu, ale pak jsme si hlavně řekli, že nesmíme polevit, musíme hrát furt jako ten systém náš, že nesmíme z toho uhnout a všichni jsme to drželi a pak z toho poměli ty další góly akorát. Ty dáváš krásný branky letos, teď to byl čtvrtý gól v tomhle zápase, zase krásný, ale taky strašně důležitý, protože soupeře jste, dá se říct, srazili úplně na kolena, když jste tým gólem, střídali jich brankáře potom. Jako asi to byl důležitý gól, ale myslím si, že i kdybych ten gól nedal, tak bychom tento zápas i polídali, jsme hráli fakt všichni výborně. Takže tak. Jaká byla oslava v kabině? Já nevím, jak po takovém vysokém vítězství, jestli ta oslava se liší od jiných. Ne, tak máme takový svůj rituál oslavičku v kabině. Akorát dneska jsme si to napočítali trošku víc, takže to bylo lehce delší. Dvakrát se prosadil Tonda Bořuta, dal i desátý gól, to bude určitě něco stát. Už se mu radím ozval, nevíš? No, jak to si vyřídil kluci, já si myslím, že Ferry si to pohlídá, to je důkladný pokladník, takže to si určitě pohlídá. Je tam vůbec stanovená sazba za desátý gol? No, popravdě nevím vůbec, jako tohle jsem ještě nezažil, no, chlapi určitě ne, takže vůbec nevím. Dobře, děkuji Jakube, gratuluju, ať se daří dál, díky moc.